Pokud máte rádi kulturu, ale teď určitě poslouchejte. Máme tady pro vás pozvánku do Slezského divadla, a to na nejslavnější operetu krále valčíku Johana Strausse mladšího. Netopír je klasická opereta, která se poprvé hrála v roce 1874 ve Vídni. I když doba pokročila, diváci jí zachovali přízeň napříč generacemi. Proč mi nenaletíš? Neletíš do náruče. Jsem vdaná. Nevadí. Příběh začíná v bytě Gabriela Eisensteina a jeho ženy Rosalindy. Vypráví o vtipné pomstě doktora Falkeho za silvestrovský žert, při kterém jej Gabriel nechal utíkat přes celé město v kostýmu netopíra. Od této chvíle se v operetě rozjíždí kolotoč vtipných zápletek v rytmu známých melodií. Dělám netopíra po třetí. Je to pro mě víc než opereta. Řekl bych, že je to skoro opera, protože množství a kvalita hudebních motivů a témat je úžasná. Slezské divadlo nabízí netopíra divákům v klasickém podání. Operetu režíroval Rudolf Tesáček, který se zabývá především televizní a činoherní režií. Modernizování té látky není vůbec na místě, protože v dnešní době by se řadě věcí, kterých se tehdy ta společnost podivovala, by si toho třeba nikdo ani nevšiml. Takže prostě my to bereme jako dobově velmi vážně a hrajeme to v tom opravdu 19. století, tak jak to bylo napsáno. V opavském podání netopíra uvidíte spoustu nových tváří, ale také renomované zpěváky a herce. Co se týče postavy, tak po herecké stránce nabízí každé zpěvačce strašně variabilné možnosti. Gabriel von Eisenstein je vlastně role, která, dá se říci, diktuje temporytmus celého toho představení. Je to takový, jak já říkám, vypelíchaný kocour, který rád chodí za mladými dívkami. Pokud vás opereta zaujala, můžete si počkat na lednová představení. Tolik z Opavského expresu, mějte pěkné dny.